Divadelní spolek Kdo měl čas obnovil po dlouhých 8 letech opět svoji činnost a tentokrát nám přináší komediální parafrázy Sofoklovy Elektry. Na premiéru se můžete přijít podívat na dětský netradiční divadelní festival 14, a to v sobotu 5. května o 20 hodin. A přestože se jedná o dětský festival, musíme vás upozornit, že bohužel toto představení je přístupné až od 15 let.